Tak ahoj Aleši, štěstíčko se konečně usmálo a etapa vyhraná, pocity? Tak je to nádherná satisfakce po těch technických problémech, které jsme měli. My jsme nakonec našli správné nastavení tlumení, které teď budu držet až do konce. Mrzí mě na jedné straně, že jsme ho našli až teď, na druhou stranu jsme ho taky nemuseli najít vůbec, takže je to strašně o tom, o podvozku. Teď ty etapy jsou neskutečně rozbíjející a náročné, jak fyzicky, tak na tu techniku. Proto nám vypadávalo i to čelní sklo a to my jsme výrazně změnili charakteristiku auta a to se dnes osvědčilo a porazit tovární tým je prostě radost a i když to možná nedávám na sebe znát, tak si to vevnitř strašně užívám. A tohle vítězství věnuješ někomu? Už se mě na to tady pár novinářů ptalo, ale určitě bych ho chtěl věnovat rodině, klukům v týmu, i svému synovi, kterému jsem to konec konců slíbil, a taky Karlovi, který na to celou dobu čekal a hned po etapě mi volal a gratuloval, takže já samozřejmě rodině, mamce, která je celou dobu u počítače a neskutečně to prožívá. Tak jo, díky. So today a nice satisfaction for us because we got a victory of this stage and it was quite a tough day, but I am finally happy because we found the right setting for the suspension. I'm a little bit sad that we found it quite late, but also it could happen that we couldn't find it anytime, but finally we find nice setting for me and I will keep this setting till the end and I fully believe then we can get even closer to the podium. At this moment we are four and it's really nice and I would like to dedicate this victory to my son, to my mother who all the time is checking the computer and quite nervous how we are going and also to the team, to the whole Insta4X Loprice team because today we did a great job and I would be happy to continue like this. To jsou lidé, kteří mi pomohli, když jsme havarovali v roce 2012 a hodně se tam o nás pěkně postarali, takže z toho důvodu ještě nás přišli pozdravit, což je velmi milé. So those people helped us in 2012, we had a huge crash during the liaison, but now they came to give us the regards, so that's really nice. Really appreciate it. Muchas gracias, amigos. Gracias, happy. Good to see you. Thanks a lot.